Ráchod závodních strojů připomněl občanům Kutné Hory, že dne 22. května 1983 ve Švermových Sadech se jede již 8. ročník terénních závodů motocyklů. Závod byl vypsán jako přebor ČSR skupiny A, třídy do 500 kubických centimetrů s vloženým závodem krajského přeboru 250. Jezdec Vlášek Vratislav a MK Slzarmo Městec Králové. Číslo 30 Rosecký Karel, 31 Bretl František, 32. Středem pozornosti v parkovišti závodních strojů bylo pár světových značek motocyklů a také příslušenství. Bohužel našim čezetám po tréninku museli mechanici trochu domluvit. Ivan, 38 Müller Ivan, 39 Mládek Jan, 40 Michálek Milan, 42 Suchý Václav, u 43 do... Ředitel závodu soudruh Ivo Pipek spolu s hlavním sportovním komisařem Vladislavem Buriánkem provádí povinnou rozmluvu s jezdci. Se teda v dopoledních hodinách se snaží do budoucna tuto trať, já myslím, že v krásném terénu je to prakticky přímo v Kutné Hoře. Máme s tím určitý potíže teda s hygienikem, protože vedle je koupaliště. A dopostavať tam slibili, já nevím, během ještě 5-10 let, že tuto trať zde budeme moc. Doplňte to, co tiskařský Šotek zapomněl. Tradičně před zahájením závodu skládají jezdci slavnostní slib. Zavazují se, že budou soupeřit čestně a podle všech sportovních řádů. Do startu zbývá ještě 5 minut. To je možnost doplnit nádrže, ale i žaludek. Necelá 1 minuta do startu. Jako stádo bizonů se ženou 500 na trať. 39 jezdců navzdory oblakům prachu svádí boj o dobrou pozici. Uměle vybudovaný terénní skok je atraktivní nejen pro diváky, ale i pro zkušené jezdce. Tým časoměřičů to neměl snadné. V tom prachu by se dala čísla závodníků lehce přehlédnout. Členitá trať závodu vede přírodním údolím s četnými skoky. Její délka je 1850 metrů a výškové převýšení činí 47 metrů. Charakter tratě je každoročně považován za velmi dobrý. Dokonce byla doporučená pro pořádání závodů vyšší formy, to je přeboru Československé socialistické republiky. Díky ukázněnosti závodníků, ale i diváků nemusela zdravotnická služba zasahovat. 2 kola do konce první rozjížďky. Startovní číslo 1 Otakar Toman sjede pro vítězství.
Bohužel se mu v druhé rozjížďce nedařilo. Za to startovní číslo 11, Mrkáček Václav, ve druhé jízdě zvítězil. Třicet minut plus 2 kola jízdy dá zabrat i fyzicky zdatným jezdcům. Nezbývá nic jiného, než podtrhnout a sečíst. Jako první ve vloženém závodě 250 krajského přeboru dojel Ervin Krajkovič z Dukly Praha. Druhý Radek Matoušek z AMK Dolní Bousov. Jako třetí se umístil Mašita Zdeněk z Rudé hvězdy Praha. V hlavním závodě 500 přeboru ČSR zvítězil Pavel Friedrich z AMK Březová. Jako druhý se umístil Jiří Pošík z Dukly Praha. A třetí Milan Pícha z AMK Raná. Jezdcům, kteří se neumístili, budiž útěchou výplata startovného. Pro pořadatelský sbor je odměnou spokojenost diváků, dobrá sportovní úroveň závodu a to se jim podařilo na jedničku.